Děkuju, Davide. Jenom nerozumím, co je tohle za rodinu. Když se tak radostná zpráva jako narození dítěte a musí jen šeptat. To je velká pravda. Co je tohleto za rodinu? Rodina, která vám dává každý den najíst. To je další velká pravda, paní. Další pravda. Nešiko. Adelo. Pane. Jak je Margaritě? Víš o ní něco? Adelo, já vím, že jste kamarádky. Hloupá otázka. Ale každopádně všechno skončilo. Hra skončila. Pro Margaritu to nebyla hra, pane. Dále. Co chceš, Ignacio? Omluvit se ti. Prosím tě za odpuštění. A cože jsi ještě vzhůru? Není tak pozdě. Já vím, ale myslela jsem, že tě najdu v posteli. Nebo tě nenajdu. Že jsi šla s někým ven. Jsem tady a s nikým jsem si nevyšla. Margarito, nehraj to na mě. K ničemu to není. Já všechno vím, úplně všechno, na čo mi to řekl. Běžela jsem, abych poblahopřála nevěstě. Anuncio. A chtěla jsem ti blahopřát, že budeš konečně jeho ženou a budeš moje švagrová. No to je skvělé, že budeš moje švagrová. Neuvěřitelné, jsem tak šťastná. Ach, proboha. On tě ještě nepožádal o ruku a já žvaním, jako vždycky. Je to tak. Nevezmu si vašeho bratra. Co to zase povídáš? Žádná svatba nebude. Nebudu jeho ženou. Vezme si svou snoubenku. Budou mít dítě. Cože? Slečna Chantal čeká dítě. Váš bratr bude otcem. Marga. A co děvčata? Nerozumím ti. Přijal jsem sice tvou omluvu, ale nedořešili jsme mé dcery. Už ti rozumím. Neboj se. Ožením se. A moje neteře se nedozví, že budou mít bratrance, dokud nebude po svatbě. To mě uklidnilo. Mimochodem, ta rána... Francisco, ta rána mě bolela určitě víc než tebe. Jak se s tím srovnáš, Ignacio? S čím? Dáš mi ránu pěstí a tváříš se, jako by to nic nebylo. No tak nepřeháněj vždyť. To vážně nic nebylo, bylo... To spíš pohlazení. Pohlazení? Takhle mi přestaň dokazovat svoji lásku. Zasloužil jsi to. Ignacio, vím, že tě obtěžuje moje posedlost hříchem. Ne, tvoje posedlost hříchem mi nevadí, ale... Vadí mi, že si myslíš, že hříšníci jsou ti druzí a ne ty. A Margarita? Splním svou povinnost. Ožením se. Postarám se o svou ženu a dítě. Margarita zmizí z mých myšlenek. Jednou provždy.
Vyrazila si mi dech. Nevím, co říct. Jen vím, že Nacho Chantal nemiluje. To vím, jsem si jistá. Nechci se bavit o panu Ignáciovi. Už na něj nechci víc myslet. Ale vždyť nejde o myšlení, jde o city. A ty jsi k němu nepřestala cítit to, co dřív. Alespoň se o to pokusím. Totiž Nacho řekl, že chce, abys byla jeho ženou. To je mi jedno. Vy bohatí myslíte, že láska chudé ženy je něco míň. A proto se vám to tak lehce mluví. No, nedívejte se tak. A zeptejte se svých lidí, jestli vědí, jaká je láska chudé ženy. Myslíš si, že jsem bohatá? Proto mi říkáš, abych se zeptala svých lidí. Pracuji ve vašem domě, slečno. Rozhlédněte se tady a uvidíte rozdíl. Ty všechno víš, viď? Víš snad, odkud jsem přišla? Víš, že si ani nevybavuju tvář svého otce? Nebo že jsem byla vychovávaná v domě, kde mi vůbec nic nepatřilo? Annunciacion. Žádná Annunciacion. Vzdala jsem se svého života bohaté slečinky, když jsem dala své dědictví svým bratrům. Udělala jsem to. Rozhodla jsem se sloužit Bohu srdcem a rukama, a ne penězi. Ach, Margarito, musíš se toho hodně naučit. Věci nejsou vždycky tak, jak se zdají. Možná vaše věci nejsou, jak se zdají. Ale ty vašeho bratra ano. Už o tom nechci mluvit. Mami. Co se děje, broučku? Proč nespíš? Když já nemůžu usnout. Miláčku. Mohla bys mi zaspívat? Ale samozřejmě, lásko. Jistě. Teta Rosita nepřišla, protože ještě pracuje. A proč teď pracuje? Broučku, už se nevyptávej a spi. No? Dobře. Hodně prac. No tak, na takové věci nemysli. Mám ti zaspívat? Ano. Spinkej, můj synku, spinkej už. Pracuj, ženská! Pracuj pro Fricholita! Mám hroznou žízeň, pane! Hroznou žízeň! Pracuj! Pracuj a mlč! Pracuj pro Fricholita! Doporučuju vám enchiladas. Jsou opravdu výborné. Čí máma? Byla tu máma Rosity, ale S dovolením. Jistě. Pane Pedro, jedny enchiladas. Ta, co ji opustila? No, a jaká jiná? Pokud ji opustila, jenom ona se mohla vrátit. No, ty máš teda otázky. A jak víš, že to byla ona? Protože jsme byli opravdu dobří přátelé, ale nebudeme se bavit o mých ženách. Takže ty a máma Rosity? No ano, byl to románek bláznivé mládí. A teď přišla s lítostí a chce svou dceru. Tak co je s těmi enchiladas? Musí se to zamíchat. Jasně, proč jí to neřekla? Protože k tomu neměla odvahu. Vždyť si to představ. Hypotetická situace, jo? Dozvěděl ses, že jsi můj otec. A máš mi to říct. Měl bys k tomu odvahu? To snad ani. Ne, to snad ne. Co je s tebou? Ta situace. Hypotetická, povídej. Kdybych měl být tvůj otec. Ne, to ať si mě radši vezme zubata. Tak zubata.
To máš dobrý odhad. Trpaslíku. Co chceš? Varovat tě, i když jsi mi sympatický. Před čím? Dávej pozor v temných uličkách, aby tě náhodou někdo nepřepadl a nenašli tě s nožem v zádech. Jo, díky za radu. Margarita by byla moc smutná, kdyby se ti něco stalo. Margarito? Pane? Odcházet můžete v pracovní době pouze s mým povolením. Já vím, pane. Tak ať se neopakuje včerejšek. Odešla jste bez dovolení. Už se to nestane. Co je to za snídani? Francisco. Dobré ráno, Lucrecie. Ta služka mi už ani neodpovídá na otázky. Asi neslyšela, Margarita není nevychovaná. Vždyť víš, říkala jsem ti to. Ta žena políbila tvého bratra. Žádal jsem tě o diskrétnost. Neměli bychom ji vyhodit, když je dcera těhotná. Ta žena by klidně mohla mou holčičku rozrušit.